Zákrok a že není možný ty lidi pustit. I když oni říkají, že by, když to ten náměstek řekne, takže by odešli, ale policie tvrdí, že už to nemůže změnit, že už probíhá zákrok a že je musí zatknout. Dej si odjet tady odtaď. Zmiň si, vole. Ne. Neser mě. Vás můžete jít do zónu, která je vyznačená?